Packung. Co chtěli? Co? Nic. Dohromady nic. Kde jsi byl teda tak dlouho? Co je? Slyšíš, zase ťukaj, co? Ale s tebou co je? Co ti říkali? Ale poslouchej. Proč nás dali na jiný patro? A přece nemyslej takhle furt ťukaj, já se taky můžu zbláznit, ne? Kdo to má furt poslouchat? Co je, Krutina? Co by bylo nic, no? Hele, no jak to? Byl přece. No, byl jsem, tak co? To je výslech jako výslech, furt dokola. Dneska jsem tam já, zítra půjdeš zase ty, tak co? Jak to já? Něco ti o mě říkali? Moment! Ale navalí se. No, se, prosím tě. Tobě ty díry nevadí, když jsi zdravý jako řípa. Já to říkáš, to já budu. Ty si to ti říkáš. Tohle mě nedělej. Je to stačí vodní. No, co by mě měli říkat, tak ty jsi ukrad prase praště četníka, to je sabotáž a vlez rada, aspoň u nich, ne? No tak co tohle na mě nedělej. Proč mě to říkáš, ty? Abys to věděl, no, to je všecko. No to jsem na tom pořád ještě líp než ty. Jo, a už myslím, že ne. Teď už ne, kamaráde, možná že zbyl, ale teď už ne. Jak to? Co jsi jim zas nakecal? No nic. Já jen... Zkrátka mám takový pocit, že bych za týden mohl jít domů. No, jo, abych nezapomněl, hele. Ano, že tohle jsem ti přines. Kde jsi to vzal? To máš od nich? No ne, to jsem si vypěstoval v kavádě, ty. To máš od nich? A co má být? Radí se vyspat. Já jsem ti, Arnošte, zapomněl něco říct. Drž hubu, mě to nezajímá. No ne, počkej, to je velmi důležitý. Hele, dostaneme přírůstek. Jak to? No já nevím, jak to, ale prý jim s tím máme nějak píchnout, nebo co, co? Mně do toho nic není. No počkej, to je. V téhle celé jsme my dva, ty a já, ne, co? Se mnou nepočítej, mě do ničeho netahej. Tak to si ale laskavě uvědom, že když nepomůžeš mi, tak pomáháš jemu, cizímu člověkovi a my dva jsme snad kamarádi, ne? Dej pokoj, nech mě bejt. Od politiky radši dál. To si řekl moc hezky. Ale znamená, že mě tam chceš nechat, jo? Ale v tom případě ti něco, Arnošte, musím říct. Když se mě na tebe ptali, tak stačilo slovo a už si jel na to vem jet. Ani pes by po tobě neštěk. A víš, co jsem řekl já? Jediný slovo. Neškodnej. Tak jak mě slyšíš, povídám, neškodnej. A ty mě to takhle vracíš. Všecko ale donášet ne. Na to nemám náturu. No Herko, já snad, já bych nezaříct ani slepici. Ale co chceš dělat, když ti dají najednou takhle nůž na krk? Herko, já bych se sám nejradši neviděl, liď. Pochop to. Jak já měl výborný nápad. 5 papírů od jednoho fabrikanta už v kapse. Když se těm lidem samotný portmonky otvírají, jsem řekl, že jde o pozůstalí po uvězněných a popravených. A místo toho sedím tady v tomhletom pitomým lochu. Ale jsem solidární, prosím, tu deku si nech. Pač já si uvědomuji, že jsme tady jen na jedné lodi, ty a já. Nikdo jiný nám nepomůže, my sami dva sobě. Chápeš to? Povídám, že s tím nechci nic mít. Já nejsem práskáč. Taky práskáč. Tohle neříkej. To bys mě kamaráde na mých, bacha. Tohle mě opravdu neříkej. Oni by z něj přece stejně to jméno i tu adresu vymlátili, kdyby chtěli. No tak co? O co jde? My mu vlastně můžeme jenom pomoct. No chápeš to? Já přeci... Co přece? Ty potřebuješ myslet hlavně. Chvilka má taky myslet, to je všecko. Politický jsou smluvený, všecko se domáknou. Nerad bych přišel o keják. No jistě, to jo. Ale musíš se rozhodnout, jestli chceš nebo nechceš být doma. Rozumíš, na mě děti nečekaj. A když já na to nejsem... Ježišmarja, co pak dneska si můžeš vybírat? Arnošte, já od tebe nic nechci, stačí, když mě budeš krejt záda. Všecko jinak udělám sám. Když mu řekneš, že jsem seriózně, rozumíš mě? Že jsem férovej kluk a hlavně, že tady mám známosti. No. Já nevím, že ne. A co nevíš, vlastně tě, je to furt přece lepší, než smrdět někde 10 let. Za chvilku můžeme být doma, že jo? Pak si užijem. Jenabý. Ano, jenabý, pak se zařídíme každý po svým. Kamaráde, já už mám plány. Jepák, k tomuhle už se nevrátím. Mám jednoho známého, rozumíš? Který říká, aniž jsem vyučený, že můžu mít krám. Takový malý papírnický krámek. Mídlo, sajn, papír. Víš, co by to bylo v naší ulici, každý, hele, Evžen, králek, no tohle, hlavně nedělat prostě nikomu vola, no, o to jde. Prosím tě, co to kecáš za nesmysly? Jak to? No ty chcípneš pankety jako tvůj fotr,
tomu nepotřebuješ papír, nic, no, krám. A nebo ten chleba. Jaký chleba? No ten, co máš tady v kapse. To pojď sem. Takže seš rád, že mě vůbec máš, víš? Seš nenažraný jak. Ale hlavně poslouchej, kdyby tě volali nebo se ptali, o ničem nevíš. No. Já jsem ti, Arnošte, vůbec nic neřekl, jinak je s náma. Amen. Kdy ho sem přivedou? To já nevím. Wenn das mit der Votor ist, nur unter Oberhängen. Achtung! Zelle 108! Wie zwei Mann belegt! Alles in Ordnung! A dej si na mě bacha, já tě prokouknu na to tata. Tohle je můj rajon a tady se nic nedovoluje, jen čistota a pořádek. Achtung! Ahoj. Zapomněl jsem, jak vypadají lidi. Lidi, jak to? Jo, tak. Ty jdeš rovnou sanclíku, co? A víš, že se to pozná? Ne takhle nějak, ale podle řeči. No tak tě vítáme, tamhle máš postel. Hele, já. Tady. Evžene! To je od Arnošta, dej si čoude. Arnošt. Ne, on je Arnošt, já jsem Evžen. Já nekouřím, Arnošte. A ty to furt pepeš, Arnošt je on, já jsem Evžen, ty máš klíko, ne? Pojď se, mám. Jak to, že jsi byl fajn slíku? Sabotáž? Ne, že bych se chraň Bůh, to ne, ale aby ti bylo jasno, tak já jsem tady za pomoc rodinám pouvězněných a popravených a tady Arnošt, no tak ten je z nás na to, myslím, nejhůř. Velezrada. Co? No teda velezrada. Pro ně velezrada, on patřil nějakýho četníka ukradl prase. No. Hele. Dáme si Arnošte, viď? O co? Jseš tu dlouho? No jo. Dlouho. 4, 6, 12. Odkud máš ty kostky? Tohle to jsem zdědil. Tamhle ze slavníku. Nejen kostky, tady koukej. Taky tu. Dokonce chceš, tu. Tak si nech. Jsem zvyklý na péro. Jo, tak. No hlavně, že to víme, až budeme pádat nějaký slamík, tak se ti to nějaký mrkne, viď? Hraješ ty. Jestli potřebuješ někomu psát. Co, pak je tu pošta? Jaká pošta? Úřad. Jaký úřad? No asi poštovní, ne ty? Jak to myslíš? Mladej pán bude odtud psát asi někomu rekomando. Teda doporučený psaní, ty makovice. Tak moment. Co? Ze mě volat dělat nebudeš. Já nemám, komu bych psal, Arnošte, to je všechno. Ty nemáš, komu psát. Třeba je sirotek, co? Ty nemáš, komu psát, jo? Tak ty nemáš, komu psát. No správně, a nemusíš se zlobit. Jsi nakonec úplný sirotek, viď? To to tak obyčejně bejvá. Když někdo sám, tak asi nikoho nemá, ne? Ty. Jo? Ještě se chceš na něco zeptat, Arnošte. Cože? Že se tak blbě vyptáváš. Je mi to divný. Každý někoho má, jen on nemá nikoho. No, není to divný? A tohleto, to není divný? Že se ho furt takhle blbě vyptáváš? To není divný? Snad se můžu zeptat, ne? Správně, Arnošte. Jistě. Nikoho nemá, nikoho nemá, no. To je muzika, co? Teda muziky, to si tady užijem, to teda jo. Já mám hudbu rád. Aha. Já jsem zpíval na kůru. Ukolébavka. Pro klidný spaní. A já bych řekl, že pro klidný spaní je nejlepší tlustá deka. Co říkáš? He?
Proč myslíš, že potřebuju někomu psát? To jsou otázky. Každý chcete píše. A tobě dovolili psát? Já nikomu nepsal. No počkej, a ty jsi to říká. Ty mě nech. Jak se zase tohle vidíš, to je fotr od dvou dětí. Ty jsi mi vzal deku. Jakou deku, proč mě to bora? Buch deku, ale ty budeš! Ty mi nerozumíš, a na to ti kastu, když jsi čáku. Ještě rakle jeden, pičo mi. A kluk, celé jenom lidak, my to nemám vedek, ale si nudu. Tak ty mi tady budeš rozvracet pořádek, rušit jedině dovolený krik. Já ti jedí z těla vyženu, to mi je. On. Tohle je nějaký pozor. Já tě naučím stát k mý radosti. Srazí kufry. Prsa vypnu. Přihled. A to on, meče! Takhle mi budeš stát, až budeš tvrdý. Takhle nějak mi budeš stát, dokud ti ty jedy z těla nevídou. Tak ty mi z toho budeš dělat kuželník. To tě varuju. Tohle je věznice, jestli to nevíš. A tenhle rajon svěřili se vším všudy sakům prask i s nábytkem mě, tím pádem porážet židle je sabotáž! Já jsem... Tak to stojíš, třepažina, hezký rychle! Tak! Tak je to správný. Když tě mrzí sedět, tak budeš stát, hezky, pozoru! Já jsem omdlel. Cože jsi? Omdlel, něco jako zůstal bez sebe. Jak tomu mám rozumět? Nevím. No jak to, že jsi omdlel, co je to za způsoby? Snad nějaká choroba, nebo prosím o předvedení k lékaři. Prosím, to nehlásil ráno? To jsem ještě nevěděl, že se mi to stane. A kdo to má vědět? Taky jsem myslel, že to třeba připadá. Ty nemáš co myslet. Ty máš jen poslouchat, jestli to nevíš, pak spolu vyjdeme. Připažit. Pohov. Ráno se přihlásíš. Ano. Achtung! Byl Evžen někdy na Marotce? Jak to myslíš? Řekl bych, že v tom umí chodit. To já nevím. Myslel jsem, že už jste spolu dlouho. Jak se to vezme? Ty seš tu díl? Ne, Evžen. No takže se vyzná. Vypadá to tak. Hele, šmatně ještě na ten štrozok, ať si uděláš oko, potrpíš si na to. Jaký je tenhle? Ale ty je tu horší. A co chodbař? Ale nejsem tu tak dlouho. A co je Evžen? No, občas něco sežene. Takže má známosti. To jo. O známosti má. Tady? Ne, na druhý chodbě tam byl dlouho. A taky pomáhal v kuchyni. Zábavný člověk. Kdo? Mluvíme přece o Evženovi. No, furt samá sranda. A co jinak? No co, jak jinak? A jo. No, co já vím? Když může, pomůže. No až na ty srandičky to s ním jde. Jak ty se jmenuješ? Karel. A ty vážně nikoho nemáš? To jsem neřekl. No proto. A za co jsi tady, takovej kluk? Ani pořádně nevím. No to oni ti už něco přišijou, buď bez starosti. Cigárko nemáš, Karle? Bohužel. No já jenom, aby jsi nekazil zdraví. Marš! Leva! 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 Achtung! Celé jen odetak! My drahý mám velek, ale si hodlung! Marš! Nemrkat.
Ruce k tělu. Když říkám tělu, znamená to zalejt pracky do masa! Vidíš, že to ne! A toho mrkání se rychle zbav, dobře ti radím, rychle na to zapomeň, jinak tě proženu. Co je to za kukuč? To nemůžeš koukat jinak, mluv? Špatně vidím. Neexistuje. U mě budeš koukat podle předpisů, na co jsou oči. Aby viděli, no tak, jak vidíš. Dobře. Odpovídáme celou větou, jestli to nevíš, jsi inteligent nebo ne? Jak vidíš? Vidím dobře. No, to rád slyším. Oči jsou nejcennější lidský statek. Oho, půjdeš se mnou. Zpátky! Zpátky! Ty ne? No tak, ty mi tu budeš dělat druhýho? Jeden srpej ti nestačí? Já jsem se nehlásil. Děku, marš! Levá! Zpátky! Ty nevíš, co je levá? Tak já ti to teda povím. Bývá obyčejně tam, co je levá ruka. Tahle ta. Ta je levá, jestli to. To bylo naposled. Příště tě potrestám. Marš! Levá! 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 Achtung! Hele, dali mě pár facek a dva aspiriny, dobrý, ne? Třeba se nám budou na něco hodit. Jo, povídá se prej, jsou přírůstky, ale protože je málo místa, takže budou snad transporty, nebo co? Kam ho vede? Arnošta? To já nevím. Je to divný, že? Jseš hodnej. Víš, já nesmím nachladnout, tak ono tady, taky když ty díry takhle pěkně zatočíš, tak to ani nepoznáš, jinak je to parádní deka. To ale s tímhle tím tady nemůžeš chodit. Hle, tady táhne od okna tu rozepnutou košili si musíš zapnout. No opravdu, podívej se, já se nemůžu dívat, jak si někdo doslova oroduje o zánět pohrudnice nebo o zápal plic. Nemoc si tady nemůžeš dovolit, těch pár aspirinů, co tady máme, to nás přece nevytrhne. To ti dal doktor? Nepak. Na tyhle věci tady musíš mít. Známosti? No tak nějak. A ty je máš? Proč? Potřebuješ něco? Kdo je tady vedle? Kde? Tady. Jo tam. Takovej kluk. Mládenec, no. Za co je tady? Karle. Tohle to na rovinku. Jestli něco potřebuješ, tak to vysyp, ale tohle si nech. Rozumíš, ve výslechu já mám dost dole vodních. Já vím. Nezlob se. Ne, ne. A nepotřebuju nic. A zase nesmíš být takovýhle urážlivý. Víš? Tady člověk musí být opatrný. Teď kolikrát ani nevíš, komu pomáhá, že? No, to je snad věc důvěry, ne? Jo, a to by se zdivil. To by se zdivil, jak se tady lidi měnějí. A proto pamatuj si, tady je lepší držet se u zdi. A držet jazyk za zuby. Karlíku, jsi mladý, byla by tě škoda. Proč myslíš, že odvedli Arnošta? No, když jsem ti říkal, dostali přírůstky, potřebují místo, tak dělají transporty. Já vím, ale že zrovna jeho. Ale jim je to ale úplně jedno, jestli jsi ty, on nebo já. Pro ně je to kus jako kus. A když mám být upřímný, já jsem docela rád, že to padlo na něj. Jo? Proč? No proč, tak on byl strašně nenažraný. Rozumíš? A na to dávej tady vždycky bacha. Až tenhle ten druh lidí pro kousek žvance. Ne, to je můj názor, já ti nechci nic vnucovat, že jo? Co je? Co je s tebou? No,
Zavřeli mě, to snad stačí, ne? Oho, no. A to mě snad taky, ne? No koukej, já jsem tady taky zavřený. Ale to neznamená, že přestanu mluvit. Já tě upozorňuji, takhle se tady ukoušem na to bacha. Bude mi to ještě chvilku trvat, než se rozkoukám. Že ty se rozkoukáváš. Že to není špatný nápad? No prosím, budeme se rozkoukávat. Tak se tady budeme rozkoukávat, ale přitom si taky můžeme něco povídat, něco lidskýho. Nějaký vtipy, nebo si můžeme povídat o ženských, jo? Měl jsi nějakou ženskou, no jistě, jak na tebe koukám. Ty jsi jich měl, víc, co? To už je dávno. No prosím, dávno, ale ještě si jistě z toho něco pamatuješ. Bylo něco, co? Obvyklá historie. Dědo, prdele, obvyklá historie. Ono všechno je obvyklá historie. Člověk nikdy nic takhle nevynalezne, že jo? Všechno je obvyklá historie, ale přesto je to zajímavý. Nezlobřený, já jsem společenský člověk, já nemůžu jít tak, abych si nějak s nikým nepovídal, nebo tohle ovšem, jestli si budeš přát, já se můžu přizpůsobit. No ale ano, já můžu být takhle němej, podívej, na koryba. Ne, jen mluv, já tě rád poslouchám. A víš, že nebudu. Já teď najednou, jak kdybych neměl o čem povídat. Karle? A co jsi dělal předtím? Medicínu. Tady jenom 2 semestry, než to zavřeli. A ty? Já byl v biografu. Biletář? No, něco jako biletář. A na to se už vykašlu. Až půjdu odtud, tak se udělám sám pro sebe, víš? Budu kšeftovat. Chci si koupit takovej malej papírnický krám nebo tak něco. No. To není špatný. Vy si děláš legraci, jo? Ne, proč? No. Jsi svobodný? Nepak. Ženatý. Vlastně ale svobodný, pač, že na mě utekla. Pojďme se bavit o něčem jiným. Jak se říká, bez ženský zle a s ženskou ještě hůř. No. Hele, jak jsi opravdu dostal k těm práškům? A už jsme zase zvědaví, co? No, budeme brzo starý. No jo, ne, já to myslím jako, hele, ty sám mě o sobě nic neřekneš a ze mě bys furt táhle rozumí. No. No, říkal jsi, že kdybych něco potřeboval. No, dále o to co? Třeba poslat ven zprávu. Teda zrovna tohleto není moc jednoduchý. Taky to nezáleží jenom na mě. A nakonec to nemusí vyjít. To jistě. To záleží na tom, jaký máš spojení. Co pak, spojení mám spolehlivý, ale... Kdo je to? Ten dotyčnej, jak se říká, nechce být jmenovaný. Znáš ho dlouho? Dlouho! Za co je tu? No, nevím, nějaká sabotáž s léčivama, nebo co. To je lékař? Kamarád. A mohl bych s ním mluvit? On není z našeho štoku. A odkud? Hele, opravdu, čím míň víš, tím míň povíš, to si pamatuj. Mohl bys mi to říct. Já to musím vědět. A vy to z tebe dostali? Nic ze mě nedostali. Zatím. No ale proklid tvý duše, hele. Ten dotyčnej pomáhá na Marotce. Stačí? Zapamatuj si adresu. Karle? No? Slyšíš? Ty válej, co? To je divočina. To jsou určitě černoši. Ellington. Co?
Ellington. No, povídám, Černoch. Nebohák, to se hned pozná. Víš, co si myslím? Že čím je člověk méně gramotný, víš? Že má jako blíž k hudbě. Co? Ve 108. je udavač. Provokatér. Jak to víš? Udal mě. Dali mě na korekci a chtějí mě odvést. Nemáš chleba? Jak se jmenuješ? Arnošt. Dali k němu toho mladýho. Jmenuje se Karel. Nemáš chleba? Přinesu. Pozor! Říkal nebo neříkal? Ano, říkal. Říkal, že potřebuje poslat zprávu. Komu? To mě nechtěl říct. Cože? Ne, že by nechtěl, ale taky já jsem se... Já nemohl tak, aby zase si myslel... On se hlavně zajímal o to, jaký mám spojení, kdo to je, jak bych to udělal. Tak řekni tu adresu nebo ne? Řek. No, mluv. Tu adresu mě řekl, musel jsem na něj hodně přitlačit. Tak... No? Ta adresa je... Josef Neužil na Samotě 1 a tam se má potom vyřídit, že František převezme sám ten materiál. Ty se... idiote. Pane komisaři, já jsem si optal, on mě řekl, že to Josef Neužil na Samotě 1, nic mi neřekl, Tak se mi to líbí. Navlejskaná chodba, to je základ. Vizitka mýho rajonu, základ mý spokojenosti, jestli to nevíš. Slyšíš mě, Karle? Stát! Ten mě! Tak vidíš, se zametáním je konec. Podívej se, máš poslední možnost. A se dozvíš adresu, upustíš při rozdělování jídla misku. Ostatní zařídíme. Nezapomeň, opustit misku. Pustím misku. Ano. Tak říkáš, že to nebyl tvůj vyšetřující? Ne. Mohl bys mi ho popsat? Jak popsat? Byl brejlatej. Kulatej v obličeji a jizvu na ruce? Ty ho znáš? Myslím, že znám. Je to pěkná svině. Na mě se ptal předtím nebo potom? Ale ne, ti říkám, že... Pořád probírali ten můj případ dokola, až když jsem odcházel, tak se teprve ptali na tebe. A co se tě ptal? No, co se mě tak asi ptal? Jestli se tady dobře cítíš, jestli jsi veselý a na tvoji rodinu, no. A jestli náhodou hraju golf, to se tě neptal? Ale teď ti povídám, mě není dobře, Karle. Hele, Evžene, já teď nemám chuť na nějaký nesmysly. Tak co se tě ptal? No snad se mě ptal, co si tady spolu povídáme, ne? Co si mě řekl o sobě, to se mě ptal. No a? No to, co je pravda, že seš nemluva, že mě o takovýhle věci nic nepovídá, že opravdu mě není dobře. A proč si tě takhle podali? Jak to proč? Tohle to...
To mám kvůli tobě, Karle. No ne, já jsem předtím nelhal. Oni se mě skutečně ptali napřed. Na ten můj případ pořád to brali kolem a kolem. A pak mě ten v těch brýlích povídá, jestli by chtěli domů. No kdo by nechtěl, povídám, že jo. Že si stejně myslím, že to všechno je jenom omyl, pokud jde teda jako o mě. Ale oni mysleli něco jiného. Abych jim pomohl. Rozumíš, abych jim pomohl z tebe něco vytáhnout, Karle. Vytáhnout z tebe jména z té vaší skupiny. Ale Karle, i když jsem byl schopný udělat nějaký podraz v tomhletom, ne, to já jsem Čech. To jsem jim ale říct nemohl. Já povídám, nezlobte se na to, že já nemám náturu, já jsem, co ti mám povídat, kopali do mě jak do psa. Já už dál nemůžu, já kam vlezu, tak do mě řežou. To nech, já se kolikrát bojím, abych už něco na sebe neřekl. Co s tím je? Vedli tě přes dvůr? Jo, přes dvůr, tou dlouhou chodbou. Ale zase si myslím na něco, je to dobrý, víš? Že se s tím teď dostanu jako na Marotku. No a tam budu moct přidat ten tvůj vzkaz. Co? Nic. Ty myslíš, že s tím letím se, Karle, s tím, když budu chtít, tak se dostanu až do špitálu. Neboj se, ten tvůj vzkaz předám, to se můžeš spolehnout. Ta adresa byla falešná. Jak falešná? Ta adresa byla falešná, neužila, popravili a Františka už dávno sebrali. No proč mě to? Přece ty Karle, ty si děláš legraci. Nezlob se, Evžene, já jsem nemohl jinak. Promiň mi to. No to jsem. Karle, pochop to, já jsem se za tebe dal skoro zabít a ty jsi potřeboval pomoc, ne já. Já jsem tak nějak cítil najednou, že jsi v nouzi, proto jsem ti chtěl. Karliku, řekni, že si děláš legraci. Nezlob se na mě, Evžene. To není. Co pak jste všichni takový svině? Karle. Nezlob se. Nemluv na mě. Povídám ti, nemluv na mě. Chtěl jsem jenom získat čas, abych se trošku porozhlídnul. Já potřebuji mít jistotu. Už jsem jednou nalítnul, Evžene. Já asi neumím riskovat a bez toho to tady asi nejde. Já jsem nemohl jinak, Evžene. Dokud mlčím, tak mám pořád ještě naději. Já jsem se tě na nic neptal. Pro mě a za mě jsi mohl mlčet třeba do aleluja. Ale vzpomeň si, že ty jsi řekl, že mě potřebuješ. Ne já tebe. Ano, já potřebuju tvoji pomoc, ale... Asi mi to bude ještě chvilku trvat, než se rozhodnu. Evžene. Evžene. By ani nebyla válka. Lez mi na postele, nemandluj mě deku, jo? Promiň. Aby se ti něco nestalo. No to se ty nestarej, buď tak hodný. Hlavně mi nemuchlej postel. Já takovýhle schválnosti nemám rád. Kdo ti dělá schválnosti? Já? Ne, já! A tohle to na mě neskoušej. Rozumíš, Adel, no to jsi takhle malinký. Já jsem se celý život musel oproti tobě starat o sebe sám těma rukama.
takže trošku vím, jaký mám práva. A i tady mám svý práva. Ze mě vole dělat nebudeš. Ale nech tohle. Nech tohle škrepení. Mně se ani tady nikdo smát nebude, rozumíš? On se ti opravdu nikdo nebude smát, Evžene. Jak to myslel? To mě řekni, jak to... Achtung! Stejnou dobře, tak bych fan mám byl, ale si Ordnung! Jo, heleď. Neměl bych ti to povídat, je to zakázaný, ale mám rád pořádek. Čistotu nade všecko. Ráno si zbalíš svoje saky paky a pojedeš. A do té doby mi s toho uděláš klícku, jak ze žurnálu, jak ze škatulky. Všecko musí zářit, podlaha, postele, všecko. Dobře si to pamatuj. Jinak s tebou zametu palubu. Konec srandy. Achtung! Ani ses tady moc neohřál, viď? Cože? Tak povídám. Jako, že jsi tady neužil. Jakže ne? Aha. Rád bych tě o něco poprosil. Potřebuju poslat ven ten vzkaz. Já nevím, o čem mluvíš. Jsou na něm závislí životy několika lidí. Ale proč mi to povídáš? Aby jsi věděl, proč jsem se bál riskovat. Proč jsem si tě musel napřed vyzkoušet. To nebyla nedůvěra, ale potřeba jistoty. Abych věděl, že jsem udělal, co jsem musel udělat. Já ti povím, proč jsem tady. Když začali zatýkat, přišlo se na to, že mezi námi někdo určitě donáší. Tak mi řekl kamarád, že když ho zatknou, tak že to je Wagner. Dal mi příkaz, abych ostatní varoval a Wagnera odstranil. Tak jsem za ním šel. Ale on byl docela klidný, začal mi vyprávět. Měl starost o rodinu a prosil mě, že kdyby se s ním něco stalo, tak abych se mu postaral o děti. Najednou jsem si nebyl jistý, bylo mi ho líto a tak jsem mu nechal odejít. A ještě ten večer mě sebrali. Teď už víš, proč tě potřebuju? Zítra mě odvezou. Tohle je moje poslední příležitost. No ale... Stejně bys si to měl ještě promyslet, ne? Abych taky neměl pocit, jako že se ti vnucuju, víš? Jestli jsem tě vžene ublížil, tak mi to odpust. Všechno jsem zpackal, všechno je úplně jinak, než jsem chtěl. Tak aspoň tohle bych chtěl napravit. Proto se musím přestat ptát a prostě věřit. A tak ti věřím. Jmenuje se Wagner. Má několik klicích jmen. Ivan, Petr a Michal. Naposledy bydlel na Pile. Karle. Ale neřekl jsi mi adresu. Karle, adresu jsi mě neřek. Karle, kdyby se s náma něco stalo, já ti to zopakuju. Jan Bouše nahrází. Vzkaz od Filice Karla. Wagner je confident, stačí? Čím víc o tom přemýšlím, tím je to zamotanější. Co? No například, proč mě sem dali, či mě zase hned odvezou? Jak to bylo s Arnoštem? Proč tebe rovnou zmlátili? Počkej! Obvykle v tom mají nějaký systém. Karle, na to teď není čas, na to se vykašli, poslouchej. Hlavně, aby se dostal ven ten vzkaz. Na to se můžeš spolehnout, když myslíš, že to nebude lehký. A... Zlom vás. Taky, Karle. Kdo nemlátil na dveře, ať zvedne ruku!
si to. No, to ti to trvalo. Jak se jmenuješ? Kotrbatý Bohumil. Dobře, Kotrbatý. Máš správný jméno. Můžeš se uvolnit, připažit, pohov. Nějaký přání? Nemám. To rád slyším. Budu si tě pamatovat, Kotrbatý, na tvém jed. Zmíním se o tobě. Kdo to byl? Kdo to byl? Tohle ti, Karle, nezapomenu. A budu se ti revanžovat. To mě věř. Ty jsi dostal za mě a já za tebe. Tak jsme si kvit. Jak myslíš, že dostane Vojtěch ven tu zprávu? Co? Nevím. To nevím, ale s tím si starosti nedělej. On si umí poradit. Říkáš, že je na Marotce, jo? No jo, na Marotce. Proč? Karle, kam myslíš, že tě povezou? Možná tě pustěj, ne? A co když tě pustěj? Neužila, popravili a dohromady neměl nic. Tak proč bych měl? Co neužila? Co pak ty jsi neužil? Ty přece nejsi žádný neužil, ne? Kdyby to celý šlo vrátit. Stačilo tak málo a dneska jsem tu vůbec nemusel bejt. Stačilo vytáhnout bouchačku, zavřít oči a chvilku nemyslet. Karle, nech to plavat. Na tom už nic nezměníš. A stejně to mizerný pocit, že by si měl umřít jenom proto, že jsi se s někým slušně rozloučil. Buď zdráv, hodně štěstí. Já blbec. V téhle zatracené době, Karle, se ze slušností dostaneš jedině do hajzlu. Vždycky do hajzlu. To si pamatuj. A já ho vidím pořád před sebou. Jak mi tiskne ruku a jak se třese o rodinu. Čověče, a já jsem byl rád. Já jsem byl rád, že jsem ten rozkaz nesplnil. Kdo se dá na vojnu, tak musí poslouchat, ať chce nebo nechce, jinak je ztracený. To já holt neumím. A to je mý neštěstí. Ačkoliv, byť to dneska, já už bych ho nepustil. Pane Jekadle, ty bys o tom zase začal přemýšlet a zase bys ho pustil k vodě, na to vem jet. V takový věci se spleteš jenom jednou. Po druhý už se spíst nemůžeš.
Nesmíš a nemůžeš. Achtung! Sei am Rad nicht zweimal blick, alles in Ordnung! Čí je to deka? Prosím, moje. Pojď sem. Co jsi dělal s tou dekou? Mluv. Nic. No a kde se ti tam vzali ty díry? Ty se ti tam přes noc vylihli nebo co? Tak kde se tam vzali ty díry? Já už jsem ji dostal v takovém stavu. Na co čekáš? Dej mu ten rejžák. Proč jsi to nehlásil? Konfident, ví něco? No, myslel jsem, že je to zatres s těma dírama. Idiote, marš! Služba! Tu deku odepsat a vyměnit. S tebou si ještě pohovořím. Šelem zad? No to jsem si mohl myslet. Zarostl jako šupák. Zpět! Víš, na co je hadr na rejžák? Na druhý ti podlaj! No vidíš, jaký to myslíš, když to neodbejváš. Tady bude čisto, zářivý, čisto, jak na nebesích, jinak vás dám do temnice. Achtung! Pojdiš do. Pojdiš k holiči. Takže se konečně dostaneš mezi lidi. A pro podruhý si pamatuj, na jeden kýbl, dvě deka mejdla, víc ne. S mejdlem jsme na huntě, trapem nám ubejvá. A dál potřebuju holiče, víš o někom? Holiče odvezli. Cože? Holiče nemáme. Když dovolíte na 116, se mě jeden stříhal. Celé 116 mit einem Mann belegt. Alles in Ordnung. Achtung! Nepadá v úvahu. Ostříháš ho sám. Připrav si věci. Achtung! Celé 124 mit einem Mann belegt. Alles in Ordnung. Uklidnit, spakovat. Budeš se stěhovat. Já jsem nic neudělal! Evžene, s kým jsi byl na celé na té druhé chodbě? S Vojtěchem. A pak později tam dali Arnošta. A kam dali Vojtěcha? Proč? No Vojtěcha dali pak na jiný patro, tam k Marotce. Kdy ti řekl, že má spojení? Tak nějak v té době, kdy začal potom na té Marotce pomáhat. To o tom ještě někdo věděl? Proč? No, hele, s Vojtěchem to je v pořádku, to se můžeš spolehnout. To tak dobře znáš? No sakra, teď jsme kamarádi, ne? A my jsme taky kamarádi? My dva? No snad jo, ne? A to už se tak dobře známe? Co blázníš, Karle? No tak, no já tě znám. Hele, Karle, jestli mě neznáš, tak tady mě máš, na? Poznej si mě. Co jsi dělal dřív? Jak myslíš dřív? Než jsem... No přece biletáře. Předtím, než jsi byl v tom biografu. Ne, mě zatkli až po biografu. Já jsem dělal biletáře a potom mě teprve zatkli. Ne, co jsi dělal předtím, než jsi dělal toho biletáře? Takže než jsem dělal biletáře... Ty myslíš dřív? No dřív! Dřív? Hele, nechtěl bys mě říct, proč se mě na to vyptáváš? Potřeboval bych si leda co si vysvětlit. Já vysvětlím. Tady se ale takový věci, Karle, nevyplácej. Komu? No jen se neboj, jen zaber. Ještě trochu. Jsi šupák, ale odsud půjdeš jako člověk. Pěšinkou uprostřed, s hezkýma zášmykama, když budeš držet hlavu zpříma. Hezky pozoru. Co ty jezera?
Co ty potoky chceš nás tu vytopit, nebo co, na co máš hadr? Se mi zdá, že jste mohli palubu, holomku! Přejď to tam! Ručíš mi zakryt na požárek, jinak si mě nepřijde. Prašek vzkazuje. Nesmí promluvit. Je to konfident. Dělej, dělej, pořádně přitlačit! Jak to víte? Nemáš na nic čekat, nebo bude pozdě. Pokud se nepřihlásí k raportu, tak není pozdě. Na, tohle si schovej. Co když mluví pravdu? Bacha. Tak hry budeš stát, dokud nesmrneš! Dokud neskamelíš! Člověče, poloviční cvok, co ten ví, co říká? Ten vůbec neví, co říká. Arnošt si musel být jistý, jinak by se na tebe tak nevrhnul. Ví přece, co ho tady za to čeká. Co to kecáš? No co to... No prosím, jestli chceš, tak mu věř, no tak věř jemu, tomu cvokovi. No, ale mě s tím, Karle, dej pokoj. Já na to nemám nálevu, mě s tím dej pokoj, pač toho mám až takhle. Rozumíš? Já ti pomůžu. Poslední dobou se ti Arnošt nelíbil. Měl pořád hlad. Jak to? Říkáš to tak. A tak se ho jednoduše zbavil, je to tak? No Karle, co to? Sebrali ho přece, když jsi se vrátil z ošetřovny. Je to tak? Karle, bacha. Dávej bacha na to, co říkáš. Já možná dělám chyby, ale... Tak ano nebo ne. Já ti povám, aby si zdával bacha. Já čekám, Evžene. Na co? Na co čekáš? Ty nemáš na co čekat. Mám. A ty to víš moc dobře, že mám. Achtung! Zerreinung der Acht ist bei meinem Belegt alles in Ordnung! No. Já bych se na tebe vlastně měl zlobit, Karle. Ale co pak na to mám povahu? Nemluvě o tom, že jsme tady jeden na druhým závislí, že jo? No tak s tím Arnoštem to konečně pus hlavy, je to tak, jak to říkám. Trochu ho stiskli, vzali ho do presu, on teď neví, čí je, já ho znám. I když tě na druhé straně chápu, já vím, je to vážná věc. Ty chceš mít klid, chceš mít jistotu. No ale co tady můžeme, Karle, dělat? Snad se jedině modlit, aby to všechno dobře dopadlo. Možná, že kdybys ty byl v mý kůži, že by se na mě vykašlal. Že ty by se na mě zlobil. No. A co udělám já? Já se, Karlíku, přihlásím na Marotku. Spojím se s Vojtou a ty budeš mít svůj klid. Tak co, jaký jsem? Co? Nechci to po tobě. Ty si blázně, jak s těma žebrama se dostanu na to šup.
To buďme starostí. Rozmyslel jsem si to. Jak to? Co zas? To máš strach, nebo co? Říkám, že to po tobě nechci. No já se ti nebudu vnucovat, to teda ne, ale... Ty to určitě nemyslíš vážně, viď? Hele, no řekni. No tak co, Karle? No tak co vlastně chceš? Abys konečně řekl pravdu. Jakou pravdu? No jdi do prdele, čověče, ty mě hned věříš, hned mě nevěříš. Co pak takhle se někam, Karle, dostaneme? Dobře. Ty dávý pak. Evžene, co chceš dělat? Uvidíš. Achtung! Celé 108! Mit zwei Mann belegt, alles in Ordnung! Co je? Pozor! Pozor! Tohle nějaký pozor! Mám ti šlapnout na prsa, aby ses narovnal! No! Není mě dobře. Já bych prosil o ošetření. Mám asi něco se žebrama, nemůžu dejchat, ani když si sednu, ani když si lehnu. Mám něco třeba zlomený, jo. Sedni si. No kam koukáš, nevíš, kde je sesle, tady je sesle. Děkuju. Ráno ti ošetří. Žádný skopičiny, do rána vydržíš, jsi přece chlap? Ano. Na tomhle bloku mi ještě nikdo neumřel, tak si to rozmyslí. Na schválí netrpím. Dáš na něj pozor, aby mi neskápnul. Sedět, pov. Děkuju. Holomci. Achtung! Dobrý, ne, co? Ty nespíš? Ne. A proč? Tak. Pojď spát. Proč jsi se přihlásil k raportu? Jak to proč? Prosím tě, o tom jdeme mluvit v noci, Karle. Přece jak by se dostali na Vojtěchovi. To já rozumím, ne? Co ti za mě slíbili? Ten kšeft. Jaký kšeft? Ten papírnický kšeft. Jo, tak. Jak si to myslel, co jsi to řekl? Kale, dávej si bacha na to, co povídáš. Já nemusím mít taky nervy v pořádku, a mohl bys to odníst. A hlavně... O Vojtěcha se mi neotírej. Já mluvím o tobě. Jenom o tobě. A tím hůř. To ti povídám, já už na to nemám taky nervy. Rozumíš? Dávej si bacha, co říkáš. Věř mě, že jiný by se ti už na to dávno vykašlal. To už jsi říkal. To už jsem říkal. Ale ti tomu furt nechceš nějak rozumět. Tak ti to říkám znovu, dávej si bacha. No nekoukej, no co vlastně chceš? Řekni mě, co chceš. Já se o té furt mám nechat takhle buzírovat? Víš si sám vlastně, co chceš? Vím. No tak, aspoň to je dobře. Aby se rozuměl, já se ti totiž nechci vnucovat. Já tam přece nemusím jít. Ale už jsi se přihlásil. No co má být? Já ti řeknu, jak to bylo s Arnoštem. To ty jsi ho udal. Ty chlapečku. Co jsi to řekl? Opakuj, co jsi to řekl? To ty jsi ho udal. Poslouchej, co ti teď povím. Poslouchej. Já tě nebudu poslouchat. Ne,
jsem ta Arnošta. Řekni mi, co jsem ta Arnošta. Tady jsme přece my dva, ne? No to mě řekni. Co jsem tobě zlýho udělal? No řekni! Chlapče, ty bys zasloužil takovou dodržky. Jseš svině, Evžene. Svině! Ježíši Kriste. Ježíšik.